Vítejte ve Frimburku, malebném městysi obklopeném jezerem Lipno a majestátními vrcholky Šumavy. Pro ty, kteří preferují odpočinek, je tu wellness centrum a fascinující podmořský svět. V této prohlídce vám nabízíme prostorný rodinný dům v srdci Frimburku. Dispozičně je rozdělen do 5+KK a nabízí prostornou kuchyň s jídelnou, která se otevírá do útulného obývacího pokoje s krbem. Kuchyni doplňuje praktická komora s vlastním vchodem ze zahrady. V prvním patře se nacházejí 3 dětské pokoje a koupelna, spolu s prostornou ložnicí, která navíc disponuje vlastní koupelnou. Toto horní patro poskytuje dostatek prostoru pro celou rodinu. Dům nabízí obytnou plochu 132 metrů čtverečních na zastavěné ploše 160 metrů čtverečních a zahradu o rozloze 453 metrů čtverečních. Topení je řešeno moderním tepelným čerpadlem a veškeré podlahy jsou vybaveny podlahovým vytápěním. Tento rodinný dům je ideální pro pohodlné bydlení. Poskytuje dostatek soukromí pro každého člena rodiny a prostor pro společné aktivity. Pokud vás tato nemovitost zaujala, neváhejte mě kontaktovat pro více informací a domluvte si osobní prohlídku.